Číselný obor 0 až 100, strana 2, cvičení 2, přečteme si zadání. Příklady vypočítejte, výsledky příkladů, které jsou větší než 80 a zároveň menší než 100, vybarvěte žlutě. Máme počítat, ale já si myslím, že tohle je tak jednoduché, že to nechám všechno na vás a otočím to a nebudu nejdříve počítat, ale zkusím odhadnout, které výsledky příkladů budou větší než 80 a zároveň menší než 100. Tak, pojďme na to. Budem odhadovat. Já si myslím Tohle musí být určitě větší než 80. Tohle ne. Tady ten výsledek. Tohle bude menší než 80. Tohle je určitě větší než 80, ale také menší než 100. Tohle ne, tohle a tohle. Tak, nyní nekontroluji výsledek. Je výsledky jenom odhad, jestli jsem trefil, co bude žlutě zabarveno. Řešení mám, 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 výborně. Tak, vrátíme se zpátky, tohle si dopočítáte a trošku se procvičíme na tady té hře. Takže začínáme. 70 plus 5, kde máme výsledek? 75. 50 plus 3, kde je výsledek? Já ho nevidím. Vy ho určitě vidíte. No, jo, teď je vedle. 53, tak 60 plus 9, 69, a zase něco obráceně. Výsledek, čili součet 46, 40 plus 6, a ve mu to tou těžší cestou 32, desítky plus jednotky 30 plus 2.

Takže vy se pustíte do počítání. Můžete si ještě to procvičit na té, té pexasové hře.